Tak, je ráno, ale asi o hodinu později, než jsem chtěl vyjíždět, tak si dávám malou výjížďku. Jsem oblečený spíš na flákání, takže docela dost teple. Ideálně bych chtěl dojet k Viskeři, tam by měl být nějaký relativně nový bike park, tak se ho spíš tak jenom prohlídnu. Teď už tam bude asi dost bordel. Jinak to je takový možná rozloučení se sezónou, protože to je tak poslední den, kdy naštěstí, přestože dneska ráno už bylo -5, teď jsou tak -3, tak je to poslední příležitost, kdy si užít výšku na kole, protože já nemám žádný jiný kolo, který bych chtěl namáčet ve Slaném Roztoku, který nám tady v Libereckém kraji každoročně připravujou. Jezdím jenom s mým kolem do města, do práce. To je takový moje špinavý kolo, ale to už zase úplně není na výšky, no. Takže uvidíme, co to dneska dá. Vypadá to, že počasí je fakt krásný, takže by to byla důstojná rozlučka prozatím. Pak už holt budu muset zase chodit pěšky. Taký díry moc velký, jsem nečekal. A tady se chvilku konečně svezl taky dolů, když mi to někde takhle neuklouzne. Tady teda není moc začal se opírat. Ale jo, teď tady chvilku ježděný bylo, ale fakt jenom chvilku teda. Tady má vypadat nějaká burbička vlevo, jo. Ach jo. Docela zmrzlý. To je nádhera, tyjo, to je nádhera. Ale tohle už ne. Ha. Trošku zmrzlý. Chtělo to vědět o tu hoďku dřív, no. Tak by to tady bylo zmrzlý krásně všechno. A za chvilku jsme v Hodkovicích.
Jsem si normálně asi zapích nějak moc hluboko pin ze šlapek do podrážky. Aha, špatně. Jsem si tam překvapivě naplánoval cestu tudy. Tohle teda je nějaká chyba v plánování. Jsem si tady naordinoval takovýhle nechutnej, zdlouhavej, nezajímavý krpál. Zdá se, že do toho mrazu jsem podcenil nějakou vhodnější vrstvu na nohy, respektive na prsty. Trošku mi začínají mrznout, ale musím si s tím nějak poradit. Krásný výhledy. Paráda. A holt už jsem dlouho takhle v mrazu nejel. Tak se musím trošku rozpomínat. Ale konečně jsem si vyjel ten krpál protivnej. Tak teď se hezky svezem. Tak tohle je krásný úsek, tyjo. Když se to střídá s tím lesem, takže mi v těch -3 stupních nemusí být vedro úplně. Jediný problém, že už to budu muset jít ještě jednou nahoru. Ale jenom k Sichrovu, protože zpátky jedu vlakem. Nebo sanitkou, když se něco nepovede. Teď musím hledat nějakou odbočku doleva, prej. Jo, ne, ono to pokračuje doleva, jenom to je tak divně vyznačený na mapě. No jo, teď jsem to říkal. Jsem nestihl ani. No, je to sice kopec, ale je to krásný kopec. Tady se dá si hezky odpočinout. Takováhle výška v zimě, to vůbec není špatný. Často i klidně v průběhu ledna je takováhle čistá silnice. Jediný problém je, že ve městech jako je Liberec se neustále solí, takže se radši vydávám potom na výlety pěšky, nebo si vytáhnu enduro, přenesu za silnici a pak se kousek projedu, ale na nějaký takovýhle daleký cestování už to bohužel není.
No, chtěl jsem se prostě podívat, kde jednou budu bydlet. Jako ono to zatím třeba úplně nevypadá, ale jednou na to dojde. Protože já si v tomhle docela věřím. No. Je dobrý si prohlídnout to okolí a tak. A si myslím, že tady to každýho jednou z nás čeká, jo? Že se konečně dostanu do toho místa, kde nám bude líp. Takže až se jednou sem dostanu, tak už vím, do čeho jdu. Tak možná to dělají ty moje žlutý brejle, ale tady se to normálně zelená, i kdyby mělo být jaro. To je krása. Tady to je normálně ke konci listopadu v rozpuku. No, tamhle bychom mohli vyrazit příště na zasněžené kopečky. Tak teď mě to táhlo tamhle dole. Jsem ani neviděl, že se tam dá takhle na kole dostat. Protože bych hádal, že to všichni berou jenom jako sjezd a nájezd z rychlostky a na rychlostku, respektive tady už z dálnice. Takže na tom kole se tam člověk necítí úplně dobře. To je přesně ono. Tato značka, ta by měla být ideálně všude. Tady je tak maximálně o 4 metrů nad standardní chodník, ale jak je to hned obou příjemnější tomu cyklistovi, i těm v těch autech, že jim tam nemusím překážet. A přitom se tady s těma chodcema člověk s nějakým rozumem normálně vejde. Tahle značka by měla být mnohem častěji. Tady to mají taky luxusní. Brána k bráně se dá. Nejsem daleko od Biskeře, ale ještě mě toho čeká docela dost. Tak snad nezmrznu. Nějak mi přituhuje. Zajímavá věc. Jsem měl do takového prďáku krásného se spadaným listím, tak jsem si říkal, že musím makat, že se potřebuji zahřát, tak nohy mě bolí jak svině a zima je mi furt a krom palců na nohou tak mě začaly trošku zápst i ruce, tak já už nevím, tyjo.
si asi budu muset nosit důchodcovskou vyhřívací dečku. Tlačítko kamerky už musím mačkat spíš tak po paměti, když v tom jednom prstu ztrácím cit. Těžko se mi to přiznává, ale radši bych pokračoval do kopce ještě chvíli. Tak, a je to. Akorát, že to vypadá, že to bude fakt mokrý. Tak ještě to vypadá trošku zmrzlé, tak vyzkoušíme zatím ten modrý trail. Ten měl být suší a zároveň zmrzlejší. Tak by jim to snad jsem nemusel úplně rozrejt. Já jsem víc nerozežděnej, takže. A tady to je mokré trošku. A tady to už pěkně křupé. Tak uvidíme, no. Když tak to holt někde obrátíme. Ale jo. Jenom tak na seznámení. A pak sem holt musíme někdy v létě. Tak. Občas je tady těžší se vyhnout té kaluži. Tak. A tady už je to skoro nemožný. Rozhodl jsem se červený, už vynechám. Tady to stejně bylo občas zablácený. Víceméně z větší části zmrzlý, ale už takhle jsem od toho zajebanej dost, takže červený si ho budu schovávat, abych si sem udělal další vejlet. Moment. Zrovna jsem chtěl říct, že je tady spousta takových malých cestiček, že to vyzývá ještě k dalším pěkným vejletům. Ale tady je těžký trefit něco bez schodů, no. No jo, tak tohle jsem si sem naordinoval za odměnu.
Dívím se, že tady není mnohem víc lidí. Děkuju, děkuju. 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 Tak už čekám v Turnově na vlak. Samozřejmě mi mrznou prostě prsty u nohou, ale to se dá do příště teda taky vymakat. Tak už jsem se zahřál. Tak jsem konečně dorazil, přátelé. Budu muset sehnat něco na klouby. Možná se příště trošku líp oblíct, no. Dá se říct, že jsem promrznul až na kost.